docela. No. No. Tady se ti nechce jít do hrady, tak nechci se spát. A půlka chrny za 220 Kč. No. To mě zaujalo teda. Něco chytrýho řekněte. Má rovnou granu mikinu. Mandlovou. Kam budeme, budou možná minerály, to je úplně hustý. Já jsem na to díval v autě. Asi jo. Mně se tady docela líbí. Docela tak je to dobrý, to je docela. Mně se tady vůbec nelíbí. Mamka se nechtěla podívat do hradní kaple, to je strach. Ale vůbec. To je nádherný. Vítejte v Krušných horách s Řízkem. Cesty zlatem listí lemují. Jak Martin, tak teď Jure. Krušný hor tajemství objevují. Vezmu si pár vzor. Tohle je co tak. To je zelený kamínek. No tak to, to je ono, to je ono. Plešivec na nás chýží z chora, větru svou tvář nastaví. Večer brzo tma nás čeká, moc krás k poznání nás láká. Tma padla desi na hory, stezky se míhají v moze. Srdce hor tu bije hlasitě, my na meluzíně v horské dně. Lesním terénem, plným vysokohorské květeny. To je jak Survivor. Nejsilnější přežije. Já se bojím. Zatím každý díze, každý zloubí. No však jo, musí otestovat. Dokonce tady máš i rychlejší pruh. Jak moc je reálný tam uklouznout. Ano, teďka jsem přidal další sestupující. A to kdo k toho, kdo je poslední, se žere vlkodlak. Nejlepší jsou ty naše městské tenisky, tady na ty šutry. Ty jsou perfektní. No. Parádička, běžte.
Hurá, už jsme dole. Kolik máme zlomenin? Spočítejte to. Hra to. No, Martin teďka právě klousl na kamenu. Ještě tady za kamenem. Jo. Zabávej. Já a strom. Ten se tam postavil Martinovi do cesty, spolu s tím šutrem. Pary, jako co si připadáš teďka? Připadám jako já, před dvěma lety, když jsem byl na skokým zamočáčem, jsem říkal na rozhledu. Taky tam brutálně koukalo a byla skoro tmá. To české pohraničí. Až tam byly takový hezký výhledy. Klínovec v mracích věčně ztracený, boží dár krásou nalezený. Mění září jak perla zde, ten překrásný je. Kolem stezek ticho vládne, Achillově z těžkých dob. Nám tělo i srdce chladne, co tato země prošla zlob. Chodíme horskou krajinou, krušní hory splněné sny, ráno mlha. Další, tohle je hlanová dráha Neklid. To je pro Martina, které je Neklidu. A jdeme dolů, ne? A Mareče chce jít dolů. Jo, počkej, točil se ještě na kameru, ty chryzokoly, co jsme včera našli. Ne. Takový modrý kameně jsme včera našli. Bylo to podle Google a divím se, už teďka budu věřit Google. Je takovej, jo, třeba. Podzimní chlad nás vítá vstříc. Mlhou ranní kopce zahalený. Cesty zlatem listí lemují, krušný hor tajemství objevují. Hrečko, tak tady se dává schránka vánočních přání. Ne. Tady takhle dáš vánoční přání, dáš to sem, dělej, tady už jsou spoustu vánočních přání. Co si děti přejou? Jo? Je. Ještě oblečení do školy. Proč? Tady děti píšou přání. Možná nějaké oblečení do školy. Kde dát vánoční přání? Ty to musíš tak jako umět. Jaký to protěká! Ty drýlejte se! Návezy nahory, stezky se míhají v noze, srdce ho tu bije hlasitě. My na meluzíně v horské tmě. Marťo, co to je? Nějaký potok, ale nevím jaký. Přes Google se to čte na informační tabuli, ale... Plotenský příkop. Ano. Mega chytrej. Mědný září jak perla jste, ten si krásný je. Kolem stezek ticho vládne, Achillově z těžkých dob. Nám tělo i srdce chladne, co tato země prošla zlo. Chodíme horskou krajinou. Hezká trasa, taková turistická. Ještě si měl natočit to, co bylo chtěj. Ráno mlha tmavé stíhí, zima se blíží. Podzimní chlad nás vítá vstříc, mlhou raní kopce zahalený. Cesty zlatem listí lemují, krušní hor tajemství objevují. Klínovec v mracích věčně ztracený, boží dar krásou nalezený. Tam není to tam jediná hora. Je to možný, je to ona asi no. Takhle blízko. To je epický! A tady je Klínovec, který je permanentně pod mlhou. Prostě si řekli, že se zamlží. Temelín. Srdce hor tu bije hlasitě.
my na Melusíně v horské je tmě. Klínovec v mrazích věčně ztracený, boží dar krásou nalezený. Poslední okamžik před smrtí. Na kolej. To by jinak dětka nikdy nedělejte, jo? Tohle se nedělá, že se sedí na kolej. A tamhle je loket. A tady už jede vlak. Chodíme horskou krajinou, kušní hory splněné sny. Ráno mahatma bez stíny, zima se blíží, zahoďme splíny. Krušný klesám dolů do samotných krás slavkovských. Vítejte na hradě Loket. Název hradu a města je patrně odvozen od tvaru zákrutu řeky Ohře. Marce se očividně snaží mít plazitý jazyk. Máš hlad? Nemám. Jelikož jste zlobili, jste ve vězení. To už je zavřený, Mariam, se nedostaneš. To už je zazděný. Lázeňský oplatek si dáme, minerální prameny tu rádi ochutnáme. Kolonády ve varech nás vtahují, procházet se po nich dech se tají, chuť ruských jídel poznáváme, ten lázeňský feeling si užíváme. Krušné hory v mracích věčně ztracený, boží dar krásou nalezený. Měník září jak pelaste, ten překrásný je. Chodíme horskou krajinou, krušní hory splněné sny. Ráno mlha tmavé stíny, zima se blíží, zahoďme splíny. Je tady nějaký chlapec přijel na Škodovce. Perebel. Karlovy Vary. Václav Havel, prezident Krka. Lázeňský oplatek si dáme. Minerální prameny. 55 stupňů Celsia. Co se kouří? Mámko, musí běžet, jak ten vrchní prchně o ty sloupy.
Degustace. Degustace? Jak se jmenuje? Přesolený. Je to teplý nebo ne? Nazývám to přesolený, protože tam udal lebo nádhle. Jak moc teplý, úplně moc? Akorát. Rusalka. Pramen kníže Václav. 65, ale. Mára si stěžuje, že tady vůbec nikomu nerozumí. Ruský obchod. Ruským obchodě? Nevím, s tím se strašně divně prší, tady mluví o rusky a přijde se jako impostor. Mára byl úplně smutný z toho, že mi tady všichni mluví o rusky. Byli jsme v ruském obchodě. Byl to můj nápad. Jo. A koupili jsme tady... Jaký? Koupili jsme tady se mná, tak tohle jo. Ani nějaký kroužky. Sušenky, nějaký kroužky. Tady na chuť jakýsi snacky. S kaviárem. S kaviárem. Pak jsme koupili dvakrát halvu. A to je národní halva. Jídlo, je ruská, jo. A pak jsme koupili specialitu sušenýho kalamáry. Bude fantastický. Jak to chutná. Fantastický. To je strašně dobrý. No, sušený kalamáry. To je to fakt dobrý. Svanou sladkou chuť a to strašně dobrý. Kalamary, Becherplatz. Mamko, vypila bys to? Plešivec na nás chýží schoda, větru svou tvář nastaví. Večer brzo tma nás čeká, moc krásk poznání nás láká. Tlapadla desi nahory, stezky se míhají v moze, srdce hortu bije hlasitě. Ne, mě má ulepku. Jak se jmenovali ty hrády, co jsme navštívili? Byl to Karlštejn, Loket, jo. Pak jsme dávali dopis Ježíškovi. Bohu. Kde? Ne, Bohudar. Trošku to... A to město, ve kterém jsi byl v muzeu? A bydlel jsi tam? To by si se zdebovat. Podle nějakého kluka? Začíná to na jo? Janne. A to vlázenský město se jmenovalo jak? Máme to... Máme těch Rusů a byli jsme tam tu vodu. Jak se to jmenovalo? Karlovy Vary. Klínovec v mracích, věčně ztracený, boží dár krásou nalezený. Někdy září, jak perla zde, ten překrásný je. Kolem stezek ticho vládne, Jachymově z těžkých dob. Nám tělo i srdce chladne, co tato země prošla zlob. Chodíme horskou krajinou, krušní hoj, splněné sny. Ráno mlha, tma bez stíny, zima se blíží, zahoďme spíny. Po horách krušních klesám dolů.